Pepa s Tomem jedou do školky a Tomík tam jede poprvé. Tome, jestli pak se do té školky těšíš? Tati, možná je Tom ještě moc malý, aby šel do mojí školky. Ale to zvládne, Pepi. Ty a pan Dinosaurus mu tam budete dělat společnost. Dinosaurus. Ale já si chci hrát s velkými dětmi. A ne s Tomem a jeho hračkou dinosaurem. Jejda, jejda. Pepa nechce, aby šel Tomáš do její školky. A jsme tady. Tati, víš určitě, že je Tom dost velký? Zvládne to, neboj. No, jak myslíš? Může jít. Naschledanou. Ve školce se o děti stará paní Gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. Ne. Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura. Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Tvůj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo. Ano, já malovat umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera. Tak, co pak to tady máme? Namalovala jsem květinu. Je to moc pěkné, Pepi. A Tomík namaloval dinosaura. Dinosaurus. Perfektní. Myslím, že bychom ty hezké obrázky měli pověsit na zeď. Pepi, určitě si na svého mladšího bratra moc pyšná. Ano, to jsem. Je čas jít domů a rodiče si přišli vyzvednout své děti. Může přijít Tom i příště? Ano, a může nám namalovat další krásný obrázek. Co nám namaluješ příště, chlapče? Ty jsou já. O, další obrázek dinosaura? A co kdybys nám všem ukázal, jak se takový dinosaurus maluje? Skvělé! Ano, to bude skvělé! Skvělé! Pouštění draka. Je jasný a slunečný den. Pepa je s celou rodinou v parku. Chystají se pouštět draka. Tom bude pouštět draka jako první. Běží jak nejrychleji může, ale drak ne a ne vzlétnout. Tome, děláš to úplně špatně.
teď je řada na mě. Pepa utíká, jak jen to jde. Ale drak stále ne a ne vzlétnout. Můžeš běžet, jak nejrychleji umíš, ale když není vítr, drak nevzlétne. Oh. Musíme prostě počkat, dokud nezačne víc foukat. Oh. Koukněte, vítr už se zvedá. Když teď fouká vítr, drak může vzlétnout. Začalo hodně foukat a teď už je vítr opravdu silný. Děkuji ti, tati. Tatínek raději pouští draka sám. Hurá! Tati, pusť ho víš. Tatínkovi to jde moc dobře. Ano, jsem na tyhle věci tak trochu odborník. Pozor na stromy, aby se vám do nich drak nezamotal. Neboj, vím, co dělám. Pro páníčka, tatínkovi se zachytil drak do větví. Ale ne. Neboj se, tatínek draka sundá. Ano. Opatrně, je tam velká louže bláta. Obě děti strašně rády skáčou do louží. Smíme si zaskákat v louži? Prosím. Ne, nechci, abyste byli celý od bláta. Ustupte, děti. Tatínku, prosím, dávej pozor. Neboj se, vím, co dělám. Buď opatrný. Ještě kousek dál, tati. Tatínku, ta větev je pro tebe moc tenká. Nesmysl, já vím moc dobře, co mě unese a co ne. Tak. Hurá! Tatínek draka vysvobodil. Pane jo, všichni jsou celí od bláta. Je to jen bláto. Naštěstí si tatínek neublížil. A drak je vysvobozen z větví. Sláva! Mami, teď když už jsme stejně od bláta, můžeme si v té louži zaskákat? Myslím, že ano. Zablácenější už být nemůžete. A řekla bych, že tatínek se půjde vykoupat. Pepa s Tomem strašně rádi skáčí v kalužích plných bláta. A maminka s tatínkem také. A tak celá rodinka řádí v té blátivé kaluži. Skákat v kalužích je totiž stejná zábava, jako pouštět draka. Pepa s Tomem jsou u babičky a u dědečka. Dědo, hop! Chytej! Co je to? Dinosaurus. Aha, dinosaurus. Dědo, co to děláš? Zasazuj tady ta semínka. Semínka? A co taková semínka dělají? Ze semínek vyrostou rostlinky. Udělám takovou malou jamku a semínko do ní vložím. Pak je zakryj zeminou a zalij. Všechno, co mám v zahradě, vyrostlo z takovýchto maličkých semínek. Dokonce i ta velikánská jabloň? No jistě. Tohle malé semínko vyroste nejdřív do jablůňky. Rozumíte? Ano!
A z té jabloňky vyroste takováhle velikánská jabloň. Vidíte? Jouhej! A uvnitř tohoto jablka jsou další semínka. Ze kterých vyrostou další jabloně. Velmi správně. Dědo, také chci zasadit semínko. Chtěla bys zasadit třeba semínko jahody? Ano, prosím. Z tohoto semínka vyroste nádherný jahodník. Nejprve udělej malou jamku. Teď tam semínko položím a zasypu hlínou. Pomohu ti ho zalít, Pepo. Ne, zalij si ho sama. Správně. A teď budeme čekat, až vyroste. A tak děti čekají, až semínko vyroste. Nic se neděje, dědečku. Musíš být trpělivá, Pepi. To bude trvat pěkně dlouho, než vyroste. Pepi, Tome, je čas jít domů. Jenže my čekáme, až vyroste můj jahodník. Chtěla jsem si ty jahody dát ke svačině. Neměj strach, Pepi. Až přijdeš příště, bude už z tvého semínka rostlina. A budeme mít jahůdky. Ano. Poběž, Pepi. Zbohem, dědečku. Zbohem jahody. Dědeček se o Pepino semínko z jahody pečlivě staral. Uplynula spousta dní a dědeček našel malinkou rostlinku. Den za dnem byla rostlinka větší a větší. Pak jednou našel dědeček to, na co čekal. Jahody! Dědečku, jsme zpátky! Děti si zase přišli hrát. Dědo, vyrostla moje rostlinka? Ano, tady je, podívej. Jahody! Děkujeme ti, dědečku. Dědo, můžeme zase něco zasadit? Ano, teď je na řadě Tomík, aby vybral, co to bude. Ano, vyber něco, Tome. Vyber mrkev. Dědo, myslím, že Tomáš chce vypěstovat mrkev. Vážně? Ty bys chtěl vypěstovat mrkev? Ne. A co by to tedy mělo být? Tom usilovně přemýšlel, co by tak měl vypěstovat. Dinosaurus. Tom chce vypěstovat dinosauří strom. Tomášku, dinosauři přece nerostou na stromech. Dinosaurus. Pan dinosaurus se ztratil. Tomova oblíbená hračka je dinosaurus. Dinosaurus. Tomáš svého dinosaura zbožňuje. Rád s ním straší Pepičku. Hrozně se bojím. Při obědě se dává dinosaurus vždycky vedle Toma. No promiňte, to jsi byl ty, Tome, nebo to byl dinosaurus? Dinosaurus. I při koupání má Tomík dinosaura sebou. Dobrou noc, Pepi. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, Tome. A dobrou noc, pane dinosaure. Když jde Tomáš spát, dinosaurus leží těsně u něj. Tomova oblíbená hra je vyhazovat dinosaura vysoko do vzduchu a chytat ho, když padá dolů. Pepa s tatínkem hrají dámu. Vyhrála jsem, tati.
Oh, výborně, Pepi. Tomíku. Ale co pak se stalo? Můj dinosaurus. Co pak? Ty jsi ztratil pana dinosaura? A opravdu? Tom svého dinosaura ztratil? Nic se neboj, my pana dinosaura najdeme. To je práce pro detektivy. Tati, co je to detektiv? Detektiv je velmi důležitá osoba, která umí hledat různé věci. To jsem já umím hledat všelijaké věci. Dobrá, Pepa je tedy detektiv. Slyšíš, já jsem detektiv a pomůžu ti tvého dinosaura najít. Možná by měl náš detektiv položit Tomovi pár otázek. Tome, kde je pan dinosaurus? Jenže to je právě to, co Tomáš neví. Detektiv by se měl snažit uhádnout, kde ten dinosaurus je. Už vím, já vím, kde je. Tomík si bere dinosaura vždycky sebou do vany. Takže bude určitě ve vaně. Ale dinosaurus ve vaně nebyl. Oh, už vím, kde dinosaurus je. Tomáš si vždycky bere na noc dinosaura sebou do postele. Ano, takže bude rozhodně tam. Ale dinosaurus tam také nebyl. Oh. Možná bychom se měli podívat na zahradu. Ano, zahrada! Zrovna jsem to chtěla říct. Kde pak jenom může být? Ale najít dinosaura bylo opravdu těžké. Ten dinosaurus nikde není. Tomášku, ty rád vyhazuješ dinosaura do vzduchu. Třeba si ho tentokrát vyhodil příliš vysoko. Tamhle je, já ho viděla první. Výborně, Pepičko, jsi opravdu skvělý detektiv. Tomáš měl velkou radost, že má dinosaura zase zpátky. Možná není zrovna dobrý nápad hrát si s dinosaurem u stromu. Hudební nástroje. Maminka s tatínkem uklízejí dům. Maminko, našel jsem na půdě tuhle starou krabici. Uhádne někdo, co je uvnitř? Ne. Je plná hudebních nástrojů. Jsou trochu staré a zaprášené. To jsou housle, na které jsem hrála, když jsem byla malá. Mami, mohla bys na ně zahrát? Už jsem na ně hrozně dlouho nehrála. Prosím, mami, zahraj na housle. Snad jsem to nezapomněla. Bravo! Skvěle! Mami, můžu to také zkusit? Drž je takhle. Ano, mami. To je divné, že mají takovýhle zvuk. Tomík to chce zkusit. Drž je takhle, Tome. To také není ten správný zvuk. Hrát na housle je hrozně těžké. Pepi, třeba ti to půjde lépe s tímhle bubínkem. Děkuji ti, tati. To už zní lépe. Pepě se hraní na bubínek líbí. Oho, nádhera. Ano, zní to moc hezky. Tohle je tatínkova stará harmonika. Hrával jsem na ní mamince, když jsme se seznámili. O, tatínku, tu melodii znám. Hahahaha.
Tom to chce také zkusit. Já nevím, Tome, hrát na harmoniku je dost těžké. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Ho, ho. Při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Tomáš si hraje na zahradě s míčem. Pepa si chce taky hrát. Tome, děláš to úplně špatně. Takhle se chytá míč. Ne takhle. A tak to děláš ty. Ta Pepa je ale drzé prasátko. Tomáši, vrať se! Jeden čuníku! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem čuník uprostřed. Maminka je čuník uprostřed. Chytej, Tome. O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky.
Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. No tak, chytej. Chytej, Tome. Tu máš míč, Tome. Ují! Pro pána, takhle by se zlobit neměla. Omlouvám se. Co je to tady za hluk? Tomáš je moc malý, aby mohl hrát čuníka uprostřed. Jsem si jistý, že je velký až dost. Ne, to není, tati, sleduj. Chytej, Tome. Hurá! Ale to není správné. Ale je. Jen jsem Tomovi trochu pomohl. Mami, může mi také někdo pomoct? Samozřejmě, že může. Na mě, Tome. Chytej, hážu. Pepina si ráda hraje s míčem. A Tomáš také moc rád chytá míč. Všichni si moc rádi hrají s míčem. Kola! Je krásný slunečný den a Pepa s Tomem se projíždějí na svých kolech. Je ale moc pěkná dýně, tatínku. Tatínek je na svoji dýni náležitě pyšný. Dýně jsou to jediné, co umím vypěstovat. Nejspíš proto, že zbožňuji dýňový koláč. Honem, dělej! Dany, Zuzko, Rebeko! Pepa a její kamarádi, pes Dany, ovečka Zuzanka a zajíček Rebeka se projíždějí na kolech. Tomovi sotva stačí dech. Jedeš tak pomalu. Pojďme si dát závody k dýni vašeho tatínka. To klidně můžeme, ale musíme být velmi opatrní, abychom do ní nenarazili. Tatínek by byl moc smutný, kdyby se ta dýně rozbila. Neměj strach, Pepi. Jdeme na to. A tak si děti dali závod k dýni tatínka. Pozor na moje dýni. Pepo, dávej pozor, tatínkova dýně. Promiň, tati. Podívejte se na Toma, jede hrozně pomalu. Tom pořád ještě jezdí na dětském kole. To tvoje je také dětské, Pepi. Pořád máš ještě postranní kolečka. Já už umím jezdit bez postranních koleček. Já taky. Já taky. Jedeme zpátky na kopec. Jedeš taky, Pepi? Ne, raději zůstanu tady. Tak zatím ahoj. Ahoj. Pepa nechtěla na svém kole postranní kolečka. Tati, já už ta postranní kolečka nechci. Ty už umíš jezdit bez nich? Ale ano. Dobře, Pepi, tak je tedy sundáme. Tatínek tedy sundal z Pepina kola postranní kolečka. Jseš si jistá, že umíš jezdit bez nich? Ano! Ještě si to neskoušela. Dokážu, to uvidíte, dokážu! To vůbec není k smíchu! Jezdit bez postranních koleček není snadné. Nechtěla bys trochu pomoct? Ano, prosím, tati! Tak dobře. Jeden. Připravit? Teď! Nepouštěj mě, tati! Neboj se, držím tě. Jde ti to moc dobře, Pepi. Drž mě, tati! Nepřestávej šlapat. Pepa jede úplně sama, bez postranních koleček. Ale ne, tati, ty jsi mě pustil.
Vždyť si jela úplně sama a dlouho. Vážně? Opravdu ti to moc pěkně šlo. Myslíš? Já už to umím. Podívejte se, vidíte? Konečně umím jezdit na kole. Dani, Zuzko, Rebeko, podívejte. Já už nepotřebuju postranní kolečka. Podívejte se na mě. Ava! Dáme si závody k tátově dýni. Pepi, dávej na moji dýni pozor. Uvidíte, že vyhraju. Pepa se vůbec nedívá, kam jede. A je to. Pepa rozmáčkla tatínkovu dýni. Promiň, tati, rozmáčkla jsem ti dýni. Na dýni nezáleží. Hlavně, že ty jsi celá a v pořádku. Příště se musíš pořádně dívat, kam jedeš. Slibuju, že budu, tati. Dobře. No a teď, když je ta dýně rozbitá, uděláme z ní dýňový koláč. Zbožňuju dýňový koláč. A protože je tatínkova dýně veliká, bude dost dýňového koláče pro vás, pro všechny. Papoušek Poli. Pepa jela s celou rodinou na návštěvu k babičce a dědečkovi. Ahoj, moji maličcí, pojďte dovnitř. Máme pro vás překvapení. A jaké, babičko? Máme nového mazlíčka. Uhádnete jakého? Dinosaurus. Ne, není to žádný dinosaurus. Pojďte se podívat. Babička s dědečkem si pořídili papouška. Pepo, Tome, tohle je náš papoušek. Je to holka, říkáme jí Poli. Krásná Poli. Krásná Poli! Páni! Jsem chytrý papoušek. Jsem chytrý papoušek! Mami, proč Poli opakuje všechno, co babička říká? No, tak to papouškové dělají, předvedu ti to. Ahoj, Poli. Ahoj, Poli. To je ale nádherný papoušek. To je ale nádherný papoušek. Tak honem, všichni pojďte, svačina. Pepi, Tome, poběžte, čokoládový dort už čeká. Ano, už jdeme, babi. Pepa s Tomášem strašně rádi jedí čokoládový dort, ale dnes pospíchají, aby byli co nejdříve zpátky a hráli si s papouškem Poli. Vy jste sebou ale hodili. Babi, můžeme už prosím odejít a jít se podívat na Poli? A máte už úplně všechno dojedeno? No. Tak tedy běžte. Hurá! Tomášku, řekni Poli něco. Tom se trochu stydí. Naše sourozenci si spolu opravdu užívají. Jsem prasátko Pepa. Jsem prasátko Pepa. Tome, řekni taky něco. Děti dělají, jakože jsou papouškové. Pepa vymýšlí, co by tak dalšího papouškovi Poli řekla. Já jsem hlučný papoušek. Já jsem hlučný papoušek.
jsi tady s Polly? Ano, babi. Polly je moc krásný papoušek. Ano, babi. Jsem chytrý papoušek. Jsem hlučný papoušek. Jsem hlučný. I pro pána Jana. Školka. Pepa s Tomem jedou do školky a Tomík tam jede poprvé. Tome, jestli pak se do té školky těšíš? Tati, možná je Tom ještě moc malý, aby šel do mojí školky. Ale to zvládne, Pepi. Ty a pan Dinosaurus mu tam budete dělat společnost. Dinosaurus. Ale já si chci hrát s velkými dětmi. A ne s Tomem a jeho hračkou dinosaurem. Jejda, jejda. Pepa nechce, aby šel Tomáš do její školky. A jsme tady. Tati, víš určitě, že je Tom dost velký? Zvládne to, neboj. No, jak myslíš? Může jít. Naschledanou. Ve školce se o děti stará paní Gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. Ne. Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura. Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Tvůj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo. Ano, já malovat umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera. Udělal jsi to celé špatně. Tak, co pak to tady máme? Namalovala jsem květinu. Je to moc pěkné, Pepi. A Tomík namaloval dinosaura. Dinosaurus. Perfektní. Myslím, že bychom ty hezké obrázky měli pověsit na zeď. Pepi, určitě si na svého mladšího bratra moc pyšná. Ano, to jsem. Je čas jít domů a rodiče si přišli vyzvednout své děti. Může přijít Tom i příště? Ano, a může nám namalovat další krásný obrázek. Co nám namaluješ příště, chlapče?
Tyrannosaura. O, další obrázek dinosaura? A co kdybys nám všem ukázal, jak se takový dinosaurus maluje? Skvěle. Ano, to bude skvěle. Skvěle. Pouštění draka. Je jasný a slunečný den. Pepa je s celou rodinou v parku. Chystají se pouštět draka. Tom bude pouštět draka jako první. Běží jak nejrychleji může, ale drak ne a ne vzlétnout. Tome, děláš to úplně špatně. Běžíš hrozně pomalu. Teď je řada na mě. Pepa utíká, jak jen to jde. Ale drak stále ne a ne vzlétnout. Můžeš běžet, jak nejrychleji umíš, ale když není vítr, drak nevzlétne. Oh. Musíme prostě počkat, dokud nezačne víc foukat. Koukněte, vítr už se zvedá. Když teď fouká vítr, drak může vzlétnout. Začalo hodně foukat a teď už je vítr opravdu silný. Tome, musíš být opatrný. Děkuji ti, tati. Tatínek raději pouští draka sám. Hurá! Tati, pust ho víš. Ho-ho-ho. Tatínkovi to jde moc dobře. Ano, jsem na tyhle věci tak trochu odborník. Pozor na stromy, aby se vám do nich drak nezamotal. Neboj, vím, co dělám. Pro páníčka, tatínkovi se zachytil drak do větví. Ale ne. Neboj se, tatínek draka sundá. Ano! Ano. Opatrně, je tam velká louže bláta. Obě děti strašně rády skáčou do louží. Smíme si zaskákat v louži? Prosím. Ne, nechci, abyste byli celý od bláta. Ustupte, děti. Tatínku, prosím, dávej pozor. Neboj se, vím, co dělám. Buď opatrný. Ještě kousek dál, tati. Tatínku, ta větev je pro tebe moc tenká. Nesmysl, já vím moc dobře, co mě unese a co ne. Tak. Tatínek draka vysvobodil. Pane jo, všichni jsou celí od bláta. Je to jen bláto. Naštěstí si tatínek neublížil. A drak je vysvobozen z větví. Sláva! Mami, teď když už jsme stejně od bláta, můžeme si v té louži zaskákat. Myslím, že ano. Zablácenější už být nemůžete. A řekla bych, že tatínek se půjde vykoupat. Pepa s Tomem strašně rádi skáčí v kalužích plných bláta. A maminka s tatínkem také. A tak celá rodinka řádí v té blátivé kaluži. Skákat v kalužích je totiž stejná zábava, jako pouštět draka. Zahradničení.
Pepa s Tomem jsou u babičky a u dědečka. Dědo, hop! Chytej! Co je to? Dinosaurus. Aha, dinosaurus. Dědo, co to děláš? Zasazuj tady ta semínka. Semínka? A co taková semínka dělají? Ze semínek vyrostou rostlinky. Udělám takovou malou jamku a semínko do ní vložím. Pak je zakryj zeminou a zalij. Všechno, co mám v zahradě, vyrostlo z takovýchto maličkých semínek. Dokonce i ta velikánská jabloň? No jistě. Tohle malé semínko vyroste nejdřív do jablůňky. Rozumíte? Ano. A z té jablůňky vyroste takováhle velikánská jabloň. Vidíte? Jouvej! A uvnitř tohoto jablka jsou další semínka. Ze kterých vyrostou další jabloně. Velmi správně. Dědo, dědo, také chci zasadit semínko. Chtěla bys zasadit třeba semínko jahody? Ano, prosím. Z tohoto semínka vyroste nádherný jahodník. Nejprve udělej malou jamku. Teď tam semínko položím a zasypu hlínou. Pomohu ti ho zalít, Pepo. Ne, ne, zalij si ho sama. Správně. A teď budeme čekat, až vyroste. A tak děti čekají, až semínko vyroste. Nic se neděje, dědečku. Musíš být trpělivá, Pepi. To bude trvat pěkně dlouho, než vyroste. Pepi, Tome, je čas jít domů. Jenže my čekáme, až vyroste můj jahodník. Chtěla jsem si ty jahody dát ke svačině. Neměj strach, Pepi. Až přijdeš příště, bude už z tvého semínka rostlina. A budeme mít jahůdky. Ano. Poběž, Pepi. Sbohem, dědečku. Sbohem, jahody. Dědeček se o Pepino semínko z jahody pečlivě staral. Uplynula spousta dní a dědeček našel malinkou rostlinku. Den za dnem byla rostlinka větší a větší. Pak jednou našel dědeček to, na co čekal. Jahody! Dědečku, jsme zpátky! Děti si zase přišli hrát. Dědo, dědo, vyrostla moje rostlinka? Ano, tady je, podívej. Jahody! Děkujeme ti, dědečku. Dědo, můžeme zase něco zasadit? Ano, teď je na řadě Tomík, aby vybral, co to bude. Ano, vyber něco, Tome. Vyber mrkev. Dědo, myslím, že Tomáš chce vypěstovat mrkev. Vážně? Ty bys chtěl vypěstovat mrkev? Ne. A co by to tedy mělo být? Tom usilovně přemýšlel, co by tak měl vypěstovat. Dinosaurus. Tom chce vypěstovat dinosauří strom. Tomášku, dinosauři přece nerostou na stromech. Dinosaurus. Pan dinosaurus se ztratil. Tomova oblíbená hračka je dinosaurus. Dinosaurus. Tomáš svého dinosaura zbožňuje. Rád s ním straší Pepičku. Hrozně se bojím. Při obědě se dává dinosaurus vždycky vedle Toma.
No promiňte, to jsi byl ty, Tome, nebo to byl dinosaurus? Dinosaurus. I při koupání má Tomík dinosaura sebou. Dobrou noc, Pepi. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, Tome. A dobrou noc, pane dinosaure. Když jde Tomáš spát, dinosaurus leží těsně u něj. Tomova oblíbená hra je vyhazovat dinosaura vysoko do vzduchu a chytat ho, když padá dolů. Pepa s tatínkem hrají dámu. Vyhrála jsem, tati. Oh, výborně, Pepi. Tomíku. Ale co pak se stalo? Můj dinosaurus. Co pak? Ty jsi ztratil pana dinosaura? A opravdu? Tom svého dinosaura ztratil? Nic se neboj, my pana dinosaura najdeme. To je práce pro detektivy. Tati, co je to detektiv? Detektiv je velmi důležitá osoba, která umí hledat různé věci. To jsem já umím hledat všelijaké věci. Dobrá, Pepa je tedy detektiv. Slyšíš, já jsem detektiv a pomůžu ti tvého dinosaura najít. Možná by měl náš detektiv položit Tomovi pár otázek. Tome, kde je pan dinosaurus? Jenže to je právě to, co Tomáš neví. Detektiv by se měl snažit uhádnout, kde ten dinosaurus je. Už vím, já vím, kde je. Tomík si bere dinosaura vždycky sebou do vany. Takže bude určitě ve vaně. Ale dinosaurus ve vaně nebyl. Oh, už vím, kde dinosaurus je. Tomáš si vždycky bere na noc dinosaura sebou do postele. Ano, takže bude rozhodně tam. Ale dinosaurus tam také nebyl. Oh. Možná bychom se měli podívat na zahradu. Ano, zahrada. Zrovna jsem to chtěla říct. Kde pak jenom může být? Ale najít dinosaura bylo opravdu těžké. Ten dinosaurus nikde není. Tomášku, ty rád vyhazuješ dinosaura do vzduchu. Třeba si ho tentokrát vyhodil příliš vysoko. Tamhle je, já ho viděla první. Výborně, Pepičko. Jsi opravdu skvělý detektiv. Tomáš měl velkou radost, že má dinosaura zase zpátky. Možná není zrovna dobrý nápad hrát si s dinosaurem u stromu. Maminka s tatínkem uklízejí dům. Maminko, našel jsem na půdě tuhle starou krabici. Uhádne někdo, co je uvnitř? Ne. Je plná hudebních nástrojů. Jsou trochu staré a zaprášené. To jsou housle, na které jsem hrála, když jsem byla malá. Mami, mohla bys na ně zahrát? Už jsem na ně hrozně dlouho nehrála. Prosím, mami, zahraj na housle. Snad jsem to nezapomněla. Bravo! Skvěle! Mami, můžu to také zkusit? Drž je takhle. Ano, mami.
To je divné, že mají takovýhle zvuk. Tomík to chce zkusit. Drž je takhle, Tome. To také není ten správný zvuk. Hrát na housle je hrozně těžké. Pepi, třeba ti to půjde lépe s tímhle bubínkem. Děkuji ti, tati. To už zní lépe. Pepě se hraní na bubínek líbí. Oho, nádhera. Ano, zní to moc hezky. Tohle je tatínkova stará harmonika. Hrával jsem na ní mamince, když jsme se seznámili. O, tatínku, tu melodii znám. Tom to chce také zkusit. Já nevím, Tome, hrát na harmoniku je dost těžké. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké, jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Ho, ho. Při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Tomáš si hraje na zahradě s míčem. Pepa si chce taky hrát. Tome, děláš to úplně špatně. Takhle se chytá míč. Ne takhle. A tak to děláš ty. Ta Pepa je ale drzé prasátko. Tomáši, vrať se! Jeden čuníku! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady.
dobře. Musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem čuník uprostřed. Maminka je čuník uprostřed. Chytej, Tome. O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. No tak, chytej. Chytej, Tome. Neměla. Omlouvám se. Co je to tady za hluk? Tomáš je moc malý, aby mohl hrát čuníka uprostřed. Jsem si jistý, že je velký až dost. Ne, to není, tati, sleduj. Chytej, Tome. Hurá! Ale to není správné. Ale je. Jen jsem Tomovi trochu pomohl. Mami, může mi také někdo pomoct? Samozřejmě, že může. Na mě, Tome. Chytej, hážu. Pepina si ráda hraje s míčem. A Tomáš také moc rád chytá míč. Všichni si moc rádi hrají s míčem. Kola. Je krásný slunečný den a Pepa s Tomem se projíždějí na svých kolech. To je ale moc pěkná dýně, tatínku. Tatínek je na svoji dýni náležitě pyšný. Dýně jsou to jediné, co umím vypěstovat. Nejspíš proto, že zbožňuji dýňový koláč. Honem, dělej! Dany, Zuzko, Rebeko! Pepa a její kamarádi, pes Dany, ovečka Zuzanka a zajíček Rebeka se projíždějí na kolech. Tomovi sotva stačí dech. Jedeš tak pomalu. Pojďme si dát závody k dýni vašeho tatínka. To klidně můžeme, ale musíme být velmi opatrní, abychom do ní nenarazili. Tatínek by byl moc smutný, kdyby se ta dýně rozbila. Neměj strach, Pepi. Jdeme na to. A tak si děti dali závod k dýni tatínka. Pozor na moje dýni. Pepo, dávej pozor, tatínkova dýně. Promiň, tati. Podívejte se na Toma. Jede hrozně pomalu. Tom pořád ještě jezdí na dětském kole. To tvoje je také dětské, Pepi. Pořád máš ještě postranní kolečka. Já už umím jezdit bez postranních koleček. Já taky. Já taky. Jedeme zpátky na kopec. Jedeš taky, Pepi? Ne, raději zůstanu tady. Tak zatím ahoj. Ahoj. Pepa nechtěla na svém kole postranní kolečka. Tati, já už ta postranní kolečka nechci. Ty už umíš jezdit bez nich? Ale ano. Dobře, Pepi, tak je tedy sundáme.
Tatínek tedy sundal z Pepina kola postranní kolečka. Jseš si jistá, že umíš jezdit bez nich? Ano! Ještě si to neskoušela. Dokážu, to uvidíte, dokážu! A! To vůbec není k smíchu! Jezdit bez postranních koleček není snadné. Nechtěla bys trochu pomoct? Ano, prosím, tati. Tak dobře. Jeden. Připravit? Teď. Nepouštěj mě, tati. Neboj se, držím tě. Jde ti to moc dobře, Pepi. Drž mě, tati. Nepřestávej šlapat. Pepa jede úplně sama, bez postranních koleček. Vždyť si jela úplně sama a dlouho. Vážně? Opravdu ti to moc pěkně šlo. Myslíš? Já už to umím. Podívejte se, vidíte? Konečně umím jezdit na kole. Dani, Zuzko, Rebeko, podívejte. Já už nepotřebuju postranní kolečka. Podívejte se na mě. Dáme si závody k tátově dýni. Pepi, dávej na moji dýni pozor. Uvidíte, že vyhraju. Pepa se vůbec nedívá, kam jede. A je to. Pepa rozmáčkla tatínkovu dýni. Promiň, tati, rozmáčkla jsem ti dýni. Na dýni nezáleží. Hlavně, že ty jsi celá a v pořádku. Příště se musíš pořádně dívat, kam jedeš. Slibuju, že budu, tati. Dobře. No a teď, když je ta dýně rozbitá, uděláme z ní dýňový koláč. Zbožňuju dýňový koláč. A protože je tatínkova dýně veliká, bude dost dýňového koláče pro vás, pro všechny. Poušek Poli. Pepa jela s celou rodinou na návštěvu k babičce a dědečkovi. Babičko, dědečku! Babi, dědo! Ahoj, moji maličcí. Pojďte dovnitř. Máme pro vás překvapení. A jaké, babičko? Máme nového mazlíčka. Uhádnete jakého? Dinosaurus. Ne, není to žádný dinosaurus. Pojďte se podívat. Babička s dědečkem si pořídili papouška. Pepo, Tome, tohle je náš papoušek. Je to holka, říkáme jí Poli. Krásná Poli. Krásná Poli. Páni. Jsem chytrý papoušek. Jsem chytrý papoušek. Mami, proč Poli opakuje všechno, co babička říká? No, tak to papouškové dělají, předvedu ti to. Ahoj, Poli. Ahoj, Poli. To je ale nádherný papoušek. To je ale nádherný papoušek. Tak honem, všichni pojďte, svačina. Pepi, Tome, poběžte, čokoládový dort už čeká. Ano, už jdeme, babi. Pepa s Tomášem strašně rádi jedí čokoládový dort, ale dnes pospíchají, aby byli co nejdříve zpátky a hráli si s papouškem Poli. Dojedeno. Vy jste sebou ale hodili. Babi? Můžeme už prosím odejít a jít se podívat na Poli? A máte už úplně všechno dojedeno? No. Tak tedy běžte. Hurá! Tomášku, řekni Poli něco. Tom se trochu stydí. Na
naši sourozenci si spolu opravdu užívají. Jsem prasátko Pepa. Jsem prasátko Pepa. Tome, řekni taky něco. Děti dělají, jakože jsou papouškové. Já jsem papoušek Poli. Pepa vymýšlí, co by tak dalšího papouškovi Poli řekla. Já jsem hlučný papoušek. Já jsem hlučný papoušek. Hrajete si tady s Poli? Ano, babi. Poli je moc krásný papoušek. Ano, babi. Jsem chytrý papoušek. Jsem hlučný papoušek. Jsem hlučný. I pro pána Jana. Školka. Pepa s Tomem jedou do školky a Tomík tam jede poprvé. Tome, jestli pak se do té školky těšíš? Tati, možná je Tom ještě moc malý, aby šel do mojí školky. Ale to zvládne, Pepi. Ty a pan Dinosaurus mu tam budete dělat společnost. Dinosaurus. Ale já si chci hrát s velkými dětmi. A ne s Tomem a jeho hračkou dinosaurem. Jejda, jejda. Pepa nechce, aby šel Tomáš do její školky. A jsme tady. Tati, víš určitě, že je Tom dost velký? Zvládne to, neboj. No, jak myslíš? Může jít. Naschledanou. Ve školce se o děti stará paní Gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. Ne. Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura. Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Můj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo. Ano, já malovat umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera.
Tak, co pak to tady máme? Namalovala jsem květinu. Je to moc pěkné, Pepi. A Tomík namaloval dinosaura. Dinosaurus. Perfektní. Myslím, že bychom ty hezké obrázky měli pověsit na zeď. Ano! Pepi, určitě si na svého mladšího bratra moc pyšná. Ano, to jsem. Je čas jít domů a rodiče si přišli vyzvednout své děti. Může přijít Tom i příště? Ano, a může nám namalovat další krásný obrázek. Co nám namaluješ příště, chlapče? Ty jsou já. O, další obrázek dinosaura? A co kdybys nám všem ukázal, jak se takový dinosaurus maluje? Skvělé. Ano, to bude skvělé. Skvělé. Pouštění draka. Je jasný a slunečný den. Pepa je s celou rodinou v parku. Chystají se pouštět draka. Tom bude pouštět draka jako první. Běží jak nejrychleji může, ale drak ne a ne vzlétnout. Tome, děláš to úplně špatně. Běžíš hrozně pomalu. Teď je řada na mě. Pepa utíká, jak jen to jde. Ale drak stále ne a ne vzlétnout. Můžeš běžet, jak nejrychleji umíš, ale když není vítr, drak nevzlétne. Oh. Musíme prostě počkat, dokud nezačne víc foukat. Oh. Koukněte, vítr už se zvedá. Když teď fouká vítr, drak může vzlétnout. Začalo hodně foukat a teď už je vítr opravdu silný. Tome, musíš být opatrný. Děkuji ti, tati. Tatínek raději pouští draka sám. Hurá! Tati, pusť ho víš. Tatínkovi to jde moc dobře. Ano, jsem na tyhle věci tak trochu odborník. Pozor na stromy, aby se vám do nich drak nezamotal. Neboj, vím, co dělám. Pro páníčka, tatínkovi se zachytil drak do větví. Ale ne. Neboj se, tatínek draka sundá. Ano! Ano. Opatrně, je tam velká louže bláta. Obě děti strašně rády skáčou do louží. Smíme si zaskákat v louži, prosím. Ne, nechci, abyste byli celý od bláta. Ustupte, děti. Tatínku, prosím, dávej pozor. Neboj se, vím, co dělám. Buď opatrný. Ještě kousek dál, tati. Tatínku, ta větev je pro tebe moc tenká. Nesmysl, já vím moc dobře, co mě unese a co ne. Tak. Tatínek draka vysvobodil. Pane jo, všichni jsou celí od bláta. Je to jen bláto. Naštěstí si tatínek neublížil.
a drak je vysvobozen z větví. Sláva! Mami, teď když už jsme stejně od bláta, můžeme si v té louži zaskákat? Myslím, že ano. Zablácenější už být nemůžete. A řekla bych, že tatínek se půjde vykoupat. Pepa s Tomem strašně rádi skáčí v kalužích plných bláta. A maminka s tatínkem také. A tak celá rodinka řádí v té blátivé kaluži. Skákat v kalužích je totiž stejná zábava, jako pouštět draka. Zahradničení. Pepa s Tomem jsou u babičky a u dědečka. Dědo, hop! Chytej! Co je to? Dinosaurus. Aha, dinosaurus. Dědo, co to děláš? Zasazuji tady ta semínka. Semínka? A co taková semínka dělají? Ze semínek vyrostou rostlinky. Udělám takovou malou jamku a semínko do ní vložím. Pak je zakryj zeminou a zalij. Všechno, co mám v zahradě, vyrostlo z takovýchto maličkých semínek. Dokonce i ta velikánská jabloň? No jistě. Tohle malé semínko vyroste nejdřív do jablůňky. Rozumíte? Ano. A z té jablůňky vyroste takováhle velikánská jabloň. Vidíte? Jouhej! A uvnitř tohoto jablka jsou další semínka. Ze kterých vyrostou další jabloně. Velmi správně. Dědo, dědo, taky chci zasadit semínko. Chtěla bys zasadit třeba semínko jahody? Ano, prosím. Z tohoto semínka vyroste nádherný jahodník. Nejprve udělej malou jamku. Teď tam semínko položím a zasypu hlínou. Pomohu ti ho zalít, Pepo. Ne, ne, zaliji si ho sama. Správně. A teď budeme čekat, až vyroste. A tak děti čekají, až semínko vyroste. Nic se neděje, dědečku. Musíš být trpělivá, Pepi. To bude trvat pěkně dlouho, než vyroste. Pepi, Tome, je čas jít domů. Jenže my čekáme, až vyroste můj jahodník. Chtěla jsem si ty jahody dát ke svačině. Neměj strach, Pepi. Až přijdeš příště, bude už z tvého semínka rostlina. A budeme mít jahůdky. Ano. Poběž, Pepi. S Bohem, dědečku. S Bohem, jahody. Dědeček se o Pepino semínko z jahody pečlivě staral. Uplynula spousta dní a dědeček našel malinkou rostlinku. Den za dnem byla rostlinka větší a větší. Pak jednou našel dědeček to, na co čekal. Jahody! Dědečku, jsme zpátky! Děti si zase přišli hrát. Dědo, dědo, vyrostla moje rostlinka? Ano, tady je, podívej. Jahody! Děkujeme ti, dědečku. Dědo, můžeme zase něco zasadit? Ano, teď je na řadě Tomík, aby vybral, co to bude. Ano, vyber něco, Tome. Vyber mrkev. Dědo, myslím, že Tomáš chce vypěstovat mrkev. Vážně? Ty bys chtěl vypěstovat mrkev? Ne. A co by to tedy mělo být? Tom usilovně přemýšlel, co by tak měl vypěstovat. Dinosaurus.
Tom chce vypěstovat dinosauří strom. Tomášku, dinosauři přece nerostou na stromech. Dinosaurus. Pan dinosaurus se ztratil. Tomova oblíbená hračka je dinosaurus. Dinosaurus. Tomáš svého dinosaura zbožňuje. Rád s ním straší Pepičku. Hrozně se bojím. Při obědě se dává dinosaurus vždycky vedle Toma. No promiňte, to jsi byl ty, Tome, nebo to byl dinosaurus? Dinosaurus. I při koupání má Tomík dinosaura sebou. Dobrou noc, Pepi. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, Tome. A dobrou noc, pane dinosaure. Když jde Tomáš spát, dinosaurus leží těsně u něj. Tomova oblíbená hra je vyhazovat dinosaura vysoko do vzduchu a chytat ho, když padá dolů. Pepa s tatínkem hrají dámu. Vyhrála jsem, tati. O, výborně, Pepi. Tomíku. Ale co pak se stalo? Můj dinosaurus. Co pak? Ty jsi ztratil pana dinosaura? A opravdu? Tom svého dinosaura ztratil? Nic se neboj. My pana dinosaura najdeme. To je práce pro detektivy. Tati, co je to detektiv? Detektiv je velmi důležitá osoba, která umí hledat různé věci. Dobrá, Pepa je tedy detektiv. Slyšíš? Já jsem detektiv a pomůžu ti tvého dinosaura najít. Možná by měl náš detektiv položit Tomovi pár otázek. Tome, kde je pan dinosaurus? Jenže to je právě to, co Tomáš neví. Detektiv by se měl snažit uhádnout, kde ten dinosaurus je. Už vím, já vím, kde je. Tomík si bere dinosaura vždycky sebou do vany. Takže bude určitě ve vaně. Ale dinosaurus ve vaně nebyl. O, už vím, kde dinosaurus je. Tomáš si vždycky bere na noc dinosaura sebou do postele. Ano, takže bude rozhodně tam. Ale dinosaurus tam také nebyl. Oh. Možná bychom se měli podívat na zahradu. Ano, zahrada! Zrovna jsem to chtěla říct. Kde pak jenom může být? Ale najít dinosaura bylo opravdu těžké. Oh. Ten dinosaurus nikde není. Tomášku, ty rád vyhazuješ dinosaura do vzduchu. Třeba si ho tentokrát vyhodil příliš vysoko. Tamhle je, já ho viděla první. Výborně, Pepičko, jsi opravdu skvělý detektiv. Tomáš měl velkou radost, že má dinosaura zase zpátky. Možná není zrovna dobrý nápad hrát si s dinosaurem u stromu. Hudební nástroje.
Maminka s tatínkem uklízejí dům. Maminko, našel jsem na půdě tuhle starou krabici. Uhádne někdo, co je uvnitř? Ne. Je plná hudebních nástrojů. Jsou trochu staré a zaprášené. To jsou housle, na které jsem hrála, když jsem byla malá. Mami, mohla bys na ně zahrát? Už jsem na ně hrozně dlouho nehrála. Prosím, mami, zahraj na housle. Snad jsem to nezapomněla. Bravo! Skvěle! Mami, můžu to také zkusit? Drž je takhle. Ano, mami. To je divné, že mají takovýhle zvuk. Tomi to chce zkusit. Drž je takhle, Tome. To také není ten správný zvuk. Hrát na housle je hrozně těžké. Pepi, třeba ti to půjde lépe s tímhle bubínkem. Děkuji ti, tati. To už zní lépe. Pepě se hraní na bubínek líbí. Oho, nádhera. Ano, zní to moc hezky. Tohle je tatínkova stará harmonika. Hrával jsem na ní mamince, když jsme se seznámili. O, tatínku, tu melodii znám. Tom to chce také zkusit. Já nevím, Tome, hrát na harmoniku je dost těžké. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké, jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Ho, ho. Při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Tomáš si hraje na zahradě s míčem. Pepa si chce taky hrát. Tome, děláš to úplně špatně. Takhle se chytá míč. Ne takhle.
Ta Pepa je ale drzé prasátko. Tomáši, vrať se! Jeden čuníku! Nedám! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem Čuník uprostřed. Maminka je Čuník uprostřed. Chytej, Tome! O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. No tak, chytej. Chytej, Tome. Neměla. Omlouvám se. Co je to tady za hluk? Tomáš je moc malý, aby mohl hrát čuníka uprostřed. Jsem si jistý, že je velký až dost. Ne, to není, tati, sleduj. Chytej, Tome. Hurá! Ale to není správné. Ale je. Jen jsem Tomovi trochu pomohl. Mami, může mi také někdo pomoct? Samozřejmě, že může. Na mě, Tome. Chytej, hážu. Pepina si ráda hraje s míčem. A Tomáš také moc rád chytá míč. Všichni si moc rádi hrají s míčem. Kola. Je krásný slunečný den a Pepa s Tomem se projíždějí na svých kolech. To je ale moc pěkná dýně, tatínku. Tatínek je na svoji dýni náležitě pyšný. Dýně jsou to jediné, co umím vypěstovat. Nejspíš proto, že zbožňuji dýňový koláč. Honem, dělej! Dany, Zuzko, Rebeko! Pepa a její kamarádi, pes Dany, ovečka Zuzanka a zajíček Rebeka se projíždějí na kolech. Tomovi sotva stačí dech. Jedeš tak pomalu. Pojďme si dát závody k dýni vašeho tatínka. To klidně můžeme, ale musíme být velmi opatrní, abychom do ní nenarazili. Tatínek by byl moc smutný, kdyby se ta dýně rozbila. Neměj strach, Pepi. Jdeme na to. A tak si děti dali závod k dýni tatínka. Pozor na moje dýni. Pepo, dávej pozor, tatínkova dýně. Promiň, tati,
Podívejte se na Toma, jede hrozně pomalu. Tom pořád ještě jezdí na dětském kole. To tvoje je také dětské, Pepi. Pořád máš ještě postranní kolečka. Já už umím jezdit bez postranních koleček. Já taky. Já taky. Jedeme zpátky na kopec. Jedeš taky, Pepi? Ne. Raději zůstanu tady. Tak zatím ahoj. Ahoj. Pepa nechtěla na svém kole postranní kolečka. Tati, já už ta postranní kolečka nechci. Ty už umíš jezdit bez nich? Ale ano. Dobře, Pepi, tak je tedy sundáme. Tatínek tedy sundal z Pepina kola postranní kolečka. Jseš si jistá, že umíš jezdit bez nich? Ještě si to neskoušela. Dokážu, to uvidíte, dokážu. A. To vůbec není k smíchu. Jezdit bez postranních koleček není snadné. Nechtěla bys trochu pomoct? Ano, prosím, tati. Tak dobře. Jeden. Připravit? Teď. Nepouštěj mě, tati. Neboj se, držím tě. Jde ti to moc dobře, Pepi. Drž mě, tati. Nepřestávej šlapat. Pepa jede úplně sama, bez postranních koleček. Ale ne, tati, ty jsi mě pustil. Vždyť jsi jela úplně sama a dlouho. Vážně? Opravdu ti to moc pěkně šlo. Myslíš? Já už to umím. Podívejte se, vidíte, konečně umím jezdit na kole. Dani, Zuzko, Rebeko, podívejte, já už nepotřebuju postranní kolečka. Podívejte se na mě. Ale! Dáme si závody k tátově dýni. Pepi, dávej na moji dýni pozor. Uvidíte, že vy. Pepa se vůbec nedívá, kam jede. A je to. Pepa rozmáčkla tatínkovu dýni. Promiň, tati, rozmáčkla jsem ti dýni. Na dýni nezáleží. Hlavně, že ty jsi celá a v pořádku. Příště se musíš pořádně dívat, kam jedeš. Slibuju, že budu, tati. Dobře. No a teď, když je ta dýně rozbitá, uděláme z ní dýňový koláč. Zbožňuju dýňový koláč. A protože je tatínkova dýně veliká, bude dost dýňového koláče pro vás, pro všechny. Papoušek Poli. Pepa jela s celou rodinou na návštěvu k babičce a dědečkovi. Babičko, dědečku! Babi, dědo! Ahoj, moji maličcí, pojďte dovnitř. Máme pro vás překvapení. A jaké, babičko? Máme nového mazlíčka. Uhádnete jakého? Dinosaurus. Ne, není to žádný dinosaurus. Pojďte se podívat. Babička s dědečkem si pořídili papouška. Pepo, Tome, tohle je náš papoušek. Je to holka, říkáme jí Poli. Krásná Poli. Krásná Poli. Páni. Jsem chytrý papoušek. Jsem chytrý papoušek. Mami, proč Poli opakuje všechno, co babička říká? No, tak to papouškové dělají, předvedu ti to. Ahoj, Poli. Ahoj, Poli. To je ale nádherný papoušek. To je ale nádherný papoušek. Tak honem, všichni pojďte, svačina. Pepi, Tome, poběžte, čokoládový dort už čeká. Ano, už jdeme, babi. Pepa s Tomášem strašně rádi jedí čokoládový dort, ale dnes pospíchají, aby byli co nejdříve zpátky a hráli si s papouškem Poli. Dojedeno.
jste sebou ale hodili. Babi, můžeme už prosím odejít a jít se podívat na poli? A máte už úplně všechno dojedeno? Tak tedy běžte. Hurá! Tomášku, řekni Poli něco. Tom se trochu stydí. Ahoj. Ahoj. Naši sourozenci si spolu opravdu užívají. Jsem prasátko Pepa. Jsem prasátko Pepa. Tome, řekni taky něco. Děti dělají, jakože jsou papouškové. Já jsem papoušek Poli. Pepa vymýšlí, co by tak dalšího papouškovi Poli řekla. Já jsem hlučný papoušek. Já jsem hlučný papoušek. Hrajete si tady s Poli? Ano, babi. Poli je moc krásný papoušek. Ano, babi. Jsem chytrý papoušek. Jsem hlučný papoušek. Jsem hlučný. I pro pána Jana. Školka. Pepa s Tomem jedou do školky a Tomík tam jede poprvé. Tome, jestli pak se do té školky těšíš? Tati, možná je Tom ještě moc malý, aby šel do mojí školky. Ale to zvládne, Pepi. Ty a pan Dinosaurus mu tam budete dělat společnost. Dinosaurus. Ale já si chci hrát s velkými dětmi. A ne s Tomem a jeho hračkou dinosaurem. Jejda, jejda. Pepa nechce, aby šel Tomáš do její školky. A jsme tady. Tati, víš určitě, že je Tom dost velký? Zvládne to, neboj. No, jak myslíš? Může jít. Naschledanou. Ve školce se o děti stará paní Gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. Ne. Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura. Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Můj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo.
umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera. Udělal jsi to celé špatně. Tak, co pak to tady máme? Namalovala jsem květinu. Je to moc pěkné, Pepi. A Tomík namaloval dinosaura. Dinosaurus. Perfektní. Myslím, že bychom ty hezké obrázky měli pověsit na zeď. Ano! Pepi, určitě si na svého mladšího bratra moc pyšná. Ano, to jsem. Je čas jít domů a rodiče si přišli vyzvednout své děti. Může přijít Tom i příště? Ano, a může nám namalovat další krásný obrázek. Co nám namaluješ příště, chlapče? Dinosaura. O, další obrázek dinosaura? A co kdybys nám všem ukázal, jak se takový dinosaurus maluje? Skvělé. Ano, to bude skvělé. Skvělé. Pouštění draka. Je jasný a slunečný den. Pepa je s celou rodinou v parku. Chystají se pouštět draka. Tom bude pouštět draka jako první. Běží jak nejrychleji může, ale drak ne a ne vzlétnout. Tome, děláš to úplně špatně. Běžíš hrozně pomalu. Teď je řada na mě. Pepa utíká, jak jen to jde. Ale drak stále ne a ne vzlétnout. Můžeš běžet, jak nejrychleji umíš, ale když není vítr, drak nevzlétne. Oh. Musíme prostě počkat, dokud nezačne víc foukat. Oh. Koukněte, vítr už se zvedá. Když teď fouká vítr, drak může vzlétnout. Začalo hodně foukat a teď už je vítr opravdu silný. Děkuji ti, tati. Tatínek raději pouští draka sám. Hurá! Tati, pusť ho výš. Tatínkovi to jde moc dobře. Ano, jsem na tyhle věci tak trochu odborník. Pozor na stromy, aby se vám do nich drak nezamotal. Neboj, vím, co dělám. Pro páníčka, tatínkovi se zachytil drak do větví. Ale ne. Neboj se, tatínek draka sundá. Ano! Ano. Opatrně, je tam velká louže bláta. Obě děti strašně rády skáčou do louží. Smíme si zaskákat v louži, prosím. Ne, nechci, abyste byli celý od bláta. Ustupte, děti. Tatínku, prosím, dávej pozor.
Neboj se, vím, co dělám. Buď opatrný. Ještě kousek dál, tati. Tatínku, ta větev je pro tebe moc tenká. Nesmysl, já vím moc dobře, co mě unese a co ne. Tak. Hurá! Tatínek draka vysvobodil. Pane jo, všichni jsou celí od bláta. Je to jen bláto. Naštěstí si tatínek neublížil. A drak je vysvobozen z větví. Sláva! Mami, teď když už jsme stejně od bláta, můžeme si v té louži zaskákat? Myslím, že ano. Zablácenější už být nemůžete. A řekla bych, že tatínek se půjde vykoupat. Pepa s Tomem strašně rádi skáčí v kalužích plných bláta. A maminka s tatínkem také. A tak celá rodinka řádí v té blátivé kaluži. Skákat v kalužích je totiž stejná zábava, jako pouštět draka. Zahradničení. Pepa s Tomem jsou u babičky a u dědečka. Chytej! Co je to? Dinosaurus. Aha, dinosaurus. Dědo, co to děláš? Zasazuj tady ta semínka. Semínka? A co taková semínka dělají? Ze semínek vyrostou rostlinky. Udělám takovou malou jamku a semínko do ní vložím. Pak je zakryj zeminou a zalij. Všechno, co mám v zahradě, vyrostlo z takovýchto maličkých semínek. Dokonce i ta velikánská jabloň? No jistě. Tohle malé semínko vyroste nejdřív do jablůňky. Rozumíte? Ano. A z té jablůňky vyroste takováhle velikánská jabloň. Vidíte? Jouvej! A uvnitř tohoto jablka jsou další semínka. Ze kterých vyrostou další jabloně. Velmi správně. Dědo, dědo, také chci zasadit semínko. Chtěla bys zasadit třeba semínko jahody? Ano, prosím. Z tohoto semínka vyroste nádherný jahodník. Nejprve udělej malou jamku. Teď tam semínko položím a zasypu hlínou. Pomohu ti ho zalít, Pepo. Ne, ne, zaliji si ho sama. Správně. A teď budeme čekat, až vyroste. A tak děti čekají, až semínko vyroste. Nic se neděje, dědečku. Musíš být trpělivá, Pepi. To bude trvat pěkně dlouho, než vyroste. Pepi, Tome, je čas jít domů. Jenže my čekáme, až vyroste můj jahodník. Chtěla jsem si ty jahody dát ke svačině. Neměj strach, Pepi. Až přijdeš příště, bude už z tvého semínka rostlina. A budeme mít jahůdky. Ano. Poběž, Pepi. Zbohem, dědečku. Zbohem, jahody. Dědeček se o Pepino semínko z jahody pečlivě staral. Uplynula spousta dní a dědeček našel malinkou rostlinku. Den za dnem byla rostlinka větší a větší. Pak jednou našel dědeček to, na co čekal. Jahody. Dědečku, jsme zpátky. Děti si zase přišli hrát. Dědo, dědo, vyrostla moje rostlinka? Ano.
Tady je, podívej. Oh, jahody. Děkujeme ti, dědečku. Dědo, můžeme zase něco zasadit? Ano, teď je na řadě Tomík, aby vybral, co to bude. Ano, vyber něco, Tome. Vyber mrkev. Dědo, myslím, že Tomáš chce vypěstovat mrkev. Vážně? Ty bys chtěl vypěstovat mrkev? Ne. A co by to tedy mělo být? Tom usilovně přemýšlel, co by tak měl vypěstovat. Dinosaurus. Tom chce vypěstovat dinosauří strom. Tomášku, dinosauři přece nerostou na stromech. Dinosaurus. Pan dinosaurus se ztratil. Tomova oblíbená hračka je dinosaurus. Dinosaurus. Tomáš svého dinosaura zbožňuje. Rád s ním straší Pepičku. Je, hrozně se bojím. Při obědě se dává dinosaurus vždycky vedle Toma. No promiňte, to jsi byl ty, Tome, nebo to byl dinosaurus? Dinosaurus. I při koupání má Tomík dinosaura sebou. Dobrou noc, Pepi. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, Tome. A dobrou noc, pane dinosaure. Když jde Tomáš spát, dinosaurus leží těsně u něj. Tomova oblíbená hra je vyhazovat dinosaura vysoko do vzduchu a chytat ho, když padá dolů. Pepa s tatínkem hrají dámu. Vyhrála jsem, tati. O, výborně, Pepi. Tomíku. Ale co pak se stalo? Můj dinosaurus. Co pak? Ty jsi ztratil pana dinosaura? A opravdu? Tom svého dinosaura ztratil? Nic se neboj, my pana dinosaura najdeme. To je práce pro detektivy. Tati, co je to detektiv? Detektiv je velmi důležitá osoba, která umí hledat různé věci. To jsem já umím hledat všelijaké věci. Dobrá, Pepa je tedy detektiv. Slyšíš, já jsem detektiv a pomůžu ti tvého dinosaura najít. Možná by měl náš detektiv položit Tomovi pár otázek. Tome, kde je pan dinosaurus? Jenže to je právě to, co Tomáš neví. Detektiv by se měl snažit uhádnout, kde ten dinosaurus je. Už vím, já vím, kde je. Tomík si bere dinosaura vždycky sebou do vany. Takže bude určitě ve vaně. Ale dinosaurus ve vaně nebyl. Oh, už vím, kde dinosaurus je. Tomáš si vždycky bere na noc dinosaura sebou do postele. Ano, takže bude rozhodně tam. Ale dinosaurus tam také nebyl. Oh. Možná bychom se měli podívat na zahradu. Ano, zahrada. Zrovna jsem to chtěla říct. Pak jenom může být. Ale najít dinosaura bylo opravdu těžké. Ten dinosaurus nikde není. Tomášku, ty rád vyhazuješ dinosaura do vzduchu. Třeba si ho tentokrát vyhodil příliš vysoko. Tamhle je, já ho viděla první.
Výborně, Pepičko. Jsi opravdu skvělý detektiv. Dinosaurus. Tomáš měl velkou radost, že má dinosaura zase zpátky. Možná není zrovna dobrý nápad hrát si s dinosaurem u stromu. Hudební nástroje. Maminka s tatínkem uklízejí dům. Maminko, našel jsem na půdě tuhle starou krabici. Uhádne někdo, co je uvnitř? Ne. Je plná hudebních nástrojů. Jú. Jsou trochu staré a zaprášené. Ačiu. To jsou housle, na které jsem hrála, když jsem byla malá. Mami? Mohla bys na ně zahrát? Už jsem na ně hrozně dlouho nehrála. Prosím, mami, zahraj na housle. Snad jsem to nezapomněla. Bravo! Skvěle! Mami, můžu to také zkusit? Drž je takhle. Ano, mami. To je divné, že mají takovýhle zvuk. Tomík to chce zkusit. Drž je takhle, Tome. To také není ten správný zvuk. Hrát na housle je hrozně těžké. Pepi, třeba ti to půjde lépe s tímhle bubínkem. Děkuji ti, tati. To už zní lépe. Pepě se hraní na bubínek líbí. Oho, nádhera. Ano, zní to moc hezky. Tohle je tatínkova stará harmonika. Hrával jsem na ní mamince, když jsme se seznámili. O, tatínku, tu melodii znám. Tom to chce také zkusit. Já nevím, Tome, hrát na harmoniku je dost těžké. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké, jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Ho, ho. Při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Ha ha ha!
Tomáš si hraje na zahradě s míčem. Pepa si chce taky hrát. Tome, děláš to úplně špatně. Takhle se chytá míč. Ne takhle. A tak to děláš ty. Ta Pepa je ale drzé prasátko. Tomáši, vrať se! Jeden čuníku! Nedám! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem Čuník uprostřed. Maminka je Čuník uprostřed. Chytej, Tome! O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. No tak, chytej. Chytej, Tome. Tu máš míč, Tome. Takhle bys ho zlobit neměla. Omlouvám se. Co je to tady za hluk? Tomáš je moc malý, aby mohl hrát čuníka uprostřed. Jsem si jistý, že je velký až dost. Ne, to není, tati, sleduj. Chytej, Tome. Hurá! Ale to není správné. Ale je. Jen jsem Tomovi trochu pomohl. Mami, může mi také někdo pomoct? Samozřejmě, že může. Na mě, Tome. Chytej, hážu. Pepina si ráda hraje s míčem. A Tomáš také moc rád chytá míč. Všichni si moc rádi hrají s míčem. Kola. Je krásný slunečný den a Pepa s Tomem se projíždějí na svých kolech. To je ale moc pěkná dýně, tatínku. Tatínek je na svoji dýni náležitě pyšný. Dýně jsou to jediné, co umím vypěstovat. Nejspíš proto, že zbožňuji dýňový koláč. Honem, dělej! Dany, Zuzko, Rebeko! Pepa a její kamarádi, pes Dany, ovečka Zuzanka a zajíček Rebeka se projíždějí na kolech. Tomovi sotva stačí dech. Jedeš tak pomalu.
pojďme si dát závody k dýni vašeho tatínka. To klidně můžeme, ale musíme být velmi opatrní, abychom do ní nenarazili. Tatínek by byl moc smutný, kdyby se ta dýně rozbila. Neměj strach, Pepi. Jdeme na to. A tak si děti dali závod k dýni tatínka. Pozor na moje dýni. Pepo, dávej pozor, tatínkova dýně. Promiň, tati. Podívejte se na Toma, jede hrozně pomalu. Tom pořád ještě jezdí na dětském kole. To tvoje je také dětské, Pepi. Pořád máš ještě postranní kolečka. Já už umím jezdit bez postranních koleček. Já taky. Já taky. Jedeme zpátky na kopec. Jedeš taky, Pepi? Ne, raději zůstanu tady. Tak zatím ahoj. Ahoj. Pepa nechtěla na svém kole postranní kolečka. Tati, já už ta postranní kolečka nechci. Ty už umíš jezdit bez nich? Ale ano. Dobře, Pepi, tak je tedy sundáme. Tatínek tedy sundal z Pepina kola postranní kolečka. Jseš si jistá, že umíš jezdit bez nich? Ano. Ještě si to neskoušela. Dokážu, to uvidíte, dokážu. To vůbec není k smíchu. Jezdit bez postranních koleček není snadné. Nechtěla bys trochu pomoct? Ano, prosím, tati. Tak dobře. Jeden. Připravit? Teď. Nepouštěj mě, tati. Neboj se, držím tě. Jde ti to moc dobře, Pepi. Drž mě, tati. Nepřestávej šlapat. Pepa jede úplně sama, bez postranních koleček. Ale ne, tati, ty jsi mě pustil. Vždyť jsi jela úplně sama a dlouho. Vážně? Opravdu ti to moc pěkně šlo. Myslíš? Já už to umím. Podívejte se, vidíte, konečně umím jezdit na kole. Dani, Zuzko, Rebeko, podívejte, já už nepotřebuju postranní kolečka. Podívejte se na mě. Dává! Dáme si závody k tátově dýni. Pepi, dávej na moji dýni pozor. Uvidíte, že vyhraju. Pepa se vůbec nedívá, kam jede. A je to. Pepa rozmáčkla tatínkovu dýni. Promiň, tati, rozmáčkla jsem ti dýni. Na dýni nezáleží. Hlavně, že ty jsi celá a v pořádku. Příště se musíš pořádně dívat, kam jedeš. Slibuju, že budu, tati. Dobře. No a teď, když je ta dýně rozbitá, uděláme z ní dýňový koláč. Zbožňuju dýňový koláč. A protože je tatínkova dýně veliká, bude dost dýňového koláče pro vás, pro všechny. Papoušek Poli. Pepa jela s celou rodinou na návštěvu k babičce a dědečkovi. Ahoj, moji maličcí, pojďte dovnitř. Máme pro vás překvapení. A jaké, babičko? Máme nového mazlíčka. Uhádnete jakého? Dinosaurus. Ne, není to žádný dinosaurus. Pojďte se podívat. Babička s dědečkem si pořídili papouška. Pepo, Tome, tohle je náš papoušek. Je to holka, říkáme jí Poli. Krásná Poli. Krásná Poli. Páni. Jsem chytrý papoušek. Jsem chytrý papoušek. Mami, proč Poli opakuje všechno, co babička říká? No
Tak to papouškové dělají, předvedu ti to. Ahoj, Poli. Ahoj, Poli. To je ale nádherný papoušek. To je ale nádherný papoušek. Tak honem, všichni pojďte, svačina. Pepi, Tome, poběžte, čokoládový dort už čeká. Ano, už jdeme, babi. Pepa s Tomášem strašně rádi jedí čokoládový dort, ale dnes pospíchají, aby byli co nejdříve zpátky a hráli si s papouškem Poli. Dojedeno. Vy jste sebou ale hodili. Babi, můžeme už prosím odejít a jít se podívat na Poli? A máte už úplně všechno dojedeno? No. Tak tedy běžte. Hurá! Tomášku, řekni Poli něco. Tom se trochu stydí. Ahoj. Ahoj. Naše sourozenci si spolu opravdu užívají. Jsem prasátko Pepa. Jsem prasátko Pepa. Tome, řekni taky něco. Děti dělají, jakože jsou papouškové. Já jsem papoušek Poli. Pepa vymýšlí, co by tak dalšího papouškovi Poli řekla. Já jsem hlučný papoušek. Já jsem hlučný papoušek. Hrajete si tady s Poli? Ano, babi. Poli je moc krásný papoušek. Ano, babi. Jsem chytrý papoušek. Jsem hlučný papoušek. Jsem hlučný. Oh, i pro pána Jana. Školka. Pepa s Tomem jedou do školky a Tomík tam jede poprvé. Tome, jestli pak se do té školky těšíš? Tati, možná je Tom ještě moc malý, aby šel do mojí školky. Ale to zvládne, Pepi. Ty a pan Dinosaurus mu tam budete dělat společnost. Dinosaurus. Ale já si chci hrát s velkými dětmi. A ne s Tomem a jeho hračkou dinosaurem. Jejda, jejda. Pepa nechce, aby šel Tomáš do její školky. A jsme tady. Tati, víš určitě, že je Tom dost velký? Zvládne to, neboj. No, jak myslíš? Může jít. Naschledanou. Ve školce se o děti stará paní Gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura.
Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Můj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo. Ano, já malovat umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera. Udělal jsi to celé špatně. Tak, co pak to tady máme? Namalovala jsem květinu. Je to moc pěkné, Pepi. A Tomík namaloval dinosaura. Dinosaurus. Perfektní. Myslím, že bychom ty hezké obrázky měli pověsit na zeď. Pepi, určitě si na svého mladšího bratra moc pyšná. Ano, to jsem. Je čas jít domů a rodiče si přišli vyzvednout své děti. Může přijít Tom i příště? Ano, a může nám namalovat další krásný obrázek. Co nám namaluješ příště, chlapče? Ty jsou já. O, další obrázek dinosaura? A co kdybys nám všem ukázal, jak se takový dinosaurus maluje? Skvělé! Ano, to bude skvělé!